Na Robloxu jsou teď celkem nudné hry. A dneska s mým kamarádem Honinem Ahoj. si zahráme jednu podle nás z nejlepších her na Robloxu. Blood, Sweat and Pixels. Je to fajtící RNG hra, kde každé kolo dostaneme random zbraně a prostě bojujeme. Takže jdeme na to. Chcípni. Silly Goober, prejže. Tady je krtek, kámo. Cípni, cípni. Zabij ho. Zdrhá krtek jeden. Kde pak seš, krtku? Kde? To je on? No dobrý, vypršel čas. No to je taková liš. Tam je to krtek, ne liška. Hej, tak co dáme za mapu? Tady to vypadá dobře, celkem. To je mega dobrá mapa tohle. Mají mega dobrý design, tohle udělali. Teď ta hra má celá prostě mega krásný design. Cípni. Silly Goober. Silly Goober je třeba nejvíc co to je? Jsou nějaký pasti? Jaký pasta? Jaká pasta, kamo? Hej, já můžu double jumpovat. Super, ty jsi dal ten pouču. Pojď. Víte, já to můžu Ečkem swapovat, já můžu být buď meč, anebo kladivo, kámo. Aha, to kladivo je pomalejší, jo, hodně. Cípni! Ne. Já jsem hvězdice. Patrik hvězdice. Yes. Hej, já asi jsem krtek. To není možný. Yes. Jsem vozebu. Cípni! Bumada. Au. Kamo, hej, tak co to je? Oni na mě týmovali. Oni na mě rozhodně týmovali. Trickshot, ale mně se to nepovedlo. Čau. Já jdu krtkovat. Pojď sem. Skillišu. Hej, tak tady to kladivo je třeba nejvíc OP. What? Vypadám jak nějaký bodybuilder. Hej, tak já jsem nejlepší s tím kladivem, kámo. Na to budu skočit, kámo, 360 noskou. Chcípni! Kam ona odletěla? Chceš? Kámo, jak to? Jak chcípl. Teď jsem bodybuilder. Chcípněte všichni. Tady další bodybuilder. Teďka půjdu. Yes, jsem lepší bodybuilder. Chcípni. Kámo. This is the end. Haha, skillišu. No, kdo mě zabil? Hej, já jsem Thor. Já jsem Thanos, kámo, Jsi Squid Game, nebo? Ne, Thanos. Ty nevíš, kde je Thanos? Fialový týpek, který vypadá jak William F. ten by kámo dal 200 donutů. Chcípni, Honiro, chcípni. Jo! Já tě nenávidím, Honire. Ty Honire jeden, já jsem ti zase našel, konečně. Je to týpka má třeba největší skillišu. Kam já jsem se napila, už mi někdo vyžral kill. Mě někdo zabil a no prostě nevím, neumím gramatiku. Budu prostudoval školku. Já se snažím trefit diskem tam tu týpku. What? Kam mě prostě někdo zhodil? Chytil a dal jsem ho do země. Cípni! Honiro! Ne! Aha, dobré. Cípni! Yes. Tady má týpek tričko, že I love fanboy. A ten týpek seš ty. No, mega dobrou věc. Silly Goober, zase chcípl. Hej, tak Silly Goober je třeba největší noob v této lobíčku. Já nevím, kde je Silly Goober. To je nějaký týpek, který prostě se vždy nechá zabít. Kamo, prostě bodybuildři versus někdo, kdo má jen meč. Nefér. To je jen Yes, tak odteď jsem sniper. No tak dobrý, tak jsem dobrý sniper. Já jsem fakt dobrý sniper. Kamoc! Víš co, zdar jsem krte. Ne!
Kámo, já jsem měl zrovna nejlepší věci prostě. Je. Spálím asi všechny mým flamethrowrem. Víš co? Motorovka je lepší než... Oh. Ach jo. Kamo, hej, tak co to mám? Ja. Kamo, ta týpka? Úplná... Hej, tak já mám třeba nejvíc OP věc. O můj bože, o můj bože, o. Počkej, mám 0 HP. Bro. No, kdo mi klepe do stropu? Já nevím. Oh, ne, jo, zachránil jsem se. Ne, nezachránil. Jsem čtvrtý, kámo, škoda. 2 killy a porazil bych tě, jeden smradlavče. Hej, týpek má mob. O, Týpka má vogo... what? Hej, ten revolver ti dá na hit. 30 dolů. Nezabiju. Au! Nenávidím ty e-girl. Kámo, mě zabila e-girl. Honě no. Pro má bublinku. Au. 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 Pojď sem. Jsem u majonézu. Čau, honino, čau. Bratře. Tomu já mám grappling hooku. Get dodged. Get koupí. Ach, cípni, jsem bodybuilder. O, on zmizel. A tady je. Chcípněte, proč je robot nějaký? A už... Kamo, to není fér. Kamu, ty pejím trérem. A já mám jetpack. Kromík lítá. To jsi po mě chtěl střelit? Kamo, nechte mě bejt, já jsem jen krtek. Majonézu, kamu. Kamu, Honino, kde seš? Já bych dal tým. Čau. pozor. Au. Jsi jdu dignout? Ne, Honino, zrej! Ach, cípni! Doč. Já se jdu dignout a jdu pryč. Já se bojím, oh my. Nej, zabij ho, ty e-girl. Yeah. Někdo mě to vzduchu. Au. Já nic nevidím. Já. Nechtěl ty. Já vás nenávidím. Teď já nemám ani 1 kill, ne? Já nevím. Jdeš. Au. Kamo, co to bylo? Teď je nejhorší mapa. Kde seš? Honino! Proč jsem v tom tak trash? Honino, tentokrát se smrti už nevyhneš. Au. Nebo možná jo. Tentokrát už se fakt smrti nevyhneš, kámo. To bylo jako... To si myslíš, jako? Ne, mám Pili GM, tak něco. Tentokrát se smrti už nevyhneš. Tak vyhnu. Ne, nevyhneš, kámo, yes! Konečně. Au. Někdo zabil... No tak neházím. Ani jedno. Au. 600 pointů do toho. Mám 300. Já budu mít 400. Tebe to má pušovat, takže ti to nepušuje, bro. Ale, jdeme říct. Yeah! Mě targetí. Netargetím. Jdu po všech. Honio, víš co? Ze mě se stane míč. Počkej, pojď sem. Sem. Ne! To, já jsem zabít kromíka předtím, než to... No.
GG, jedno. Znovu. Oh, Yes. oh, Pička. Stejnela CZ, to je tam ve streamu! Do you want a piece of pie, my mate? Oh, tady fakt úplný. Oh yes, dal jsem někomu home run, GG's. Číňan. Bechinčen, chončí, jo, chančině, no, je podáme do zoma do GG. Čokramíku. Tak pojď. Dodging. Aha. And his name is John Cena! He's gonna get in the ring and